klozetu, svoji půzlečí písničku. Tak je můžeme pohovat. Tři, čtyři. My jsme tři bílá půzlátka, stáň jako go. Kdo by mohl přijít, maminko? Vol, no ještě to zkus říct dětem. Oni tě totiž zase neviděli. Tak ještě jednou. Pozlátka, nechoďte. Jen ani nikomu nevodilejte. Jinak vás můžeme přijít. Výborně. Maminka v koza odchází. Pozlátka jí mávají. A zjistí, že v domečku je děsno. A ještě tam nemají co papat a začnou se pošťuchovat a dohadovat o poslední lupení. A pořádně se hádají. Tak strašně se hádají. Ještě a se celý domeček obtrál strašně. A ten velký hluk prožívá se spícího luka.